Jo. Jo, na 5 do piči. Jo, na 5. Jo. To je málo, málo, přidej. 10 litrů dostanej, koleku. Jo, ano. Já už prdele, Já už ne. dostaneš 5 litrů za 120. To je kolik? Dostaneš 5 litrů za 120, ne do piči. Což je výhodný. A to ještě nemáš, ale. Ale klubku se jenom chtěla za 90. Ale trošku to rozjejte, chlapci. Na 120, ty vole. Na 120 nevykouč. 5 litrů na 120, vole. Ale ono je to stojí 150 normálně. Rychlá, když to stojí 150, vole. Hej, to jsi mu kolosy. 200. 200. 200. 10 litrů za 120, ha? Jo. 10 litrů za 120. Tak jo, 500 litrů. Teda, ne. No, tak to nebude. Ty vole, peko. Za 120. 5 litrů za 120.